Dobrej ty, Bedo, likvidujou sklepy. Tohle není ani rok prošlý. Nazar, ahoj. Co to kluci děláš? Ne, klid, klid se ti nestane, hlavně neutíkej, jo? Co chcete? Já si z toho potřebuji popovídat. Ale co se stalo tehdy v tom podchodu? Já to nebyl. Já ty na fintě ničecky nic neudělal. Hey, jak víš, že byla na fintě, na co? Nic nevím. Já tam vůbec nebyl. Otoč se, otoč se. Ruku. Tohle se budeš muset vysvětlit někomu jinak hlavy. Pojď od sebe. Pane kapitáne, tady hráč. Mám pro vás.